Zítra jedeme domů. Zítra je sobota. Program je následující. Ráno 8 hodin budíček, do 9 snídaně, plus zbalení si věcí, od 9 do 10 úklid věcí do auta, od 10 dětský klub v bazénu, ve 12 oběd, potom ještě koupání a potom odjezd domů. Během tohoto týdne proběhly dvě velké sady soutěží. První byla sada v chování a druhá byla vlastně soutěže. V soutěžích jste se umístili následovně. Na prvním místě Nelinka. Prosím, tady máš medaily. Gratuluji. Tak, nás první. A tady ještě dostáváš takovouhle věc. Plus takovýhle míček. Pozor, neházet, až vám to nespadne dolů z balkonu. Na stejně krásném prvním místě v soutěžích se umístila Martička. Děkuji za účast, gratuluji. Prosím, tady máš medaily a taky tady dostáváš míček a pes velepes. Potom dále byla velká soutěž v chování. Posloucháme a nevyrušujeme. Soutěž v chování byla teda trošku komplikovanější, protože obě dvě holčičky měly dny, kdy to moc nešlo v chování. Byly dny, kdy jste dokonce nezískali ani jednoho medvídka, někdy jenom půlku. To znamená, že je potřeba, abyste teda se dali trošku dohromady a abyste dávali na sebe velký pozor. Nelinko, poslouchej. Takže, Nelinka získala počet bodů 3,5 z 5. Takže tady skončila na druhém krásném místě. Ty máš gumičku do vlasů, nálepku ze seriálu Hello Kitty, perfektní. Jedno lízátko. Tak se říká. Prosím. Ty máš ještě druhou gumičku. Tak. Na. Martička získala 4 body z 5, protože dvakrát dva dny získala na půlku, taky nebyla úplně perfektní. A také získává jako dárek dvě gumičky, lízátko. A nálepku, uvaž, jakou máš nálepku, jak máte stejnou? Takovouhle nálepku. A ještě to nic ne, nebo pátečku? Tak. Tady byste se nehádali, Martička vyhrála v chování. Takže si může vybrat vozna, který chce. A Nelinka si má tady takovýhle voznak. A ještě, aby to nebylo úplně málo, tady ještě máte, to si potom rozdělíte, náplně do psa, až vám bude štěkat bonbony, tak aby vám dlouho štěkal. Tak, to si ještě rozdělíte. Plus tady máte každá ještě obrázek z Hello Kitty. Tak, pozor. Máš obrázek z Hello Kitty. Ještě pat, prosím. A jako památku na tenhle ten pobyt, tady ještě získáváte zpátky vaši kartičku s hodnocením. Prosím. Tak. Zatleskáme. Tak. Perfektní. Ještě uděláme takhle pro foto. Tak vydržte. Poněl cír, jo? Tak, připravit se. Cír. Tak, ještě vydržte. Tak. Cír. Hotovo.